Třeba hodně po nás ten kamen. Schody. Dobře, tak já jdu ke schodám, jo? Schody. No je bacha, ale. Tak můžeš s náma komunikovat, můžeš se nám jak ukázat. Co to bylo? To tady něco bylo u mě. A to tady je teda pěkně hustý ještě. Ahoj, chci se zeptat, je tady nějaký duch, nějaká entita, která by s náma chtěla mluvit? Chceš nám něco říct, duchu? Teď jsem tam na té kameře něco viděl, ale to můj prach. Je tady někdo s náma? Ukáže se nám?